Takže jo lidi, tady Ziggy a já jsem měl další videa. Dneska je to se hraje GTA 5. A no, jsem tady u nákupáku. Nebudu nic říkat. A říkáte si, Ziggy man, ty si jdeš převlíc? Proč nám to teda natáčíš? No, nejdu se převlíc, ale něco takový wallbridge, kde to není normální. Za co mi prosím tě sám? Hej. Jsem tady společně s Lukášem. Čus. Čau tě. And, sorry. Když prostě, pojď dolů. Prostě musíte přejet nějakým vysokým autem, třeba tady tím, nebo Insurgentem, nebo... Které máte? Hej. A když... A které uvidíte? Když půjdete prostě na to auto, a skočíte takhle jakože... Takhle sám. Tak... Po chvilici můžete na mé vylíz sám, můžete... Já jsem málo vyskočil tam, odkud se nedá dostat. A normálně tady můžete střílet ven, jo? Lukáši, ty jsi takový můj zajíček. Můžu tě zabít? Hej, můžeš. OK, jdi dolů. Tak, můžete normálně střílet ven, jo? Můžete troli hráče a tak. Tak já vám to ukážu teď na tom, na Lukášovi. Já ti tam vidím tu zbraň. Lukáš je tady. A no tak koukejte, že můžete střílet ven. Jo, dej mi hlavu. Neumíš to, tak jdi dolů. Vidíš to? Vidíte to? To je poslíček prostě, jo, tomu se říká poslíček. Když půjdete trošku dál, to můžete prostě narazit. Ne, neverím, kámo, neverím. Tady už o to nemůžete střílet ven, protože tady je taková ta blbá ta. A nemůže... Kápo, já vím, jak se dostat ven tam odtud. Au. A když se prostě... Já to ukážu. A když se dostanu do této ty pozice jako teďko Lukáš, tak jste pěkně v prdeli. Kurva, lidi, to bylo tak kurva dokonalý a tak kurva vtipný. Tak jsem tancoval kus, no. Když se sem dostanete, tak už se nevětě nic. No a bude vás muset zabít kamarád, nebo se zabít sami jako to právě teď Lukáš. No. Ale nejlepší je to, když se dostanete sem. Tady vás normálně lidi uvidí, jo. A tam budete tam tancovat. No, nebudete tam tancovat, ale nemůžete moc se střílet, jo, což je velký mínus. Ale... Zůstan tam. Ale okej. Okay. Normálně nás vidíš. Vidí nás. Ale teď vám to nemůžu ukázat, protože teď na kameru a teď se na to chceme vysedat. Protože už je... Kolik je? Už je 10:34 večer. Ale normálně mě vidí. Ale nemůže mu zabít těž, takže musí se zabít sám. A mě zabil policajt. I'm dead. No. No tak to se zabije tě. Takže jo? A... Tenhle a další wallbridge se nenechází daleko. Nachází se hnedka vedle. Já nevím, jak to pojmenovat. Já to pojmenuji tak, že normální benzínka, což normální není. Tady ta tvoje helikoptera. Hej, a na tady to potřebujete taky vozidlo, takže dej sem. Ty skurby sínu, pojď sem dolů. Takže pojedete. 10%. Takže pojedete.
Mně. Takhle se parkuje. No a... Takže, takhle přejedete k tomu. A... Tak jsem... Vole! Tohle je moje video. Takže, takhle. Takhle. Takhle sem prostě půjdete, no mé, tady můžete zabíjet hráče, že jo? No a tady odtud se nedá střílet, protože tady je to blbý neprostřelný sklo, když není. Ale můžete střílet tam, jo? Ticho. Ale můžete střílet tady odtud. Můžete. Jo. Kuka, já si to mám tady i podepíšu. Ale toho mi nějak nejde. No tady jsou nějaký debilní dveře, takže to budeme tak. No, ale teď pojď za mnou. Zigi. No, jenže když pojďte sem, tak to, to se už střílet nedá. Sem? Jak to? Ale fakt ne. Ale potom můžete znovu tady odtud. Je dobrý, a tady máte zase nějaký dveře a potom znovu střílet můžete a tady znovu ne. Což je... No. What the fuck, ty jsi to přežil? Mhm. To kolik ti jenom ubralo? Kousok. Tak viděli jste, co já jsem mu dal normální hlavu a on to normálně přežije. No tak, a jinak se odstát nedá dostat, než se zabijet. Další easter egg bude kusok dělat, takže... Easter egg? Teda, ježiš, loupič. Easter egg, kápo, tak to ne. Takže bude někde dál, takže... Jo, uvidíme se tam. Uvidíme se tam. Pro vás to bude pár minut, ale pro vás to bude pár sekund, jenom jedna malinká sekundička. A jste tam. Pro nás to musí být horor, když bude řídit Lukáš. Jo, přesně tak, jo. A... Já to jdu nějak přežít, takže uvidíme se tam. S mou dalšího Volbriče. A no, Lukáš, co jsi to chtěl říct? Že tento Volbrič už je celkom to známý. Protože keď hráme také Deadmatcha, je to tu, tak furt sem někdo zalezie a nikto ho tam nemůže zabít. Takže je to známe celkom to. Je, přesně tak. No, takže budete tuto pojít, zoberete si nějaké takéto velké auto. Budete to jako takto, rozběhnete se, skočíte do rohu a někdy vás tu prebaguje tam dnu. Já jsem tam lidi. No, vidíte. Nám se to kore nepovedlo. A já tě zabít nemůžem, Kukaj. Kukaj, ona zabít nemůže. Haha, no. Mám si na něj klidně pistolku. To by okay. Se on nejde no. Tak. A keď půjdete sem a preskočíte sem. What? Kde si? Pojď sem. Kde si? Tuto. Preskoč sem. A vlastně mě skáč do středu. Než ti nevidím. Aha. Já jsem tu? No, budete tu, tak se to střílet prostě nemůžete. Nemůžete, no. To je škoda. Přijdete sem, tak odtud tu můžete. No, no a půjdete tuto, fuk nemůžete. Cítni. Přijdete úplně dozadu. Je, sorry, no. Dama, gimme, dama. Jsme takový volbričáři. No a tam si dávajte pozor, můžete spadnout. Ale tam přesně, můžete ještě jako přeskočit a prostě tam můžete čeho tady střílet, ale se to nepodarilo. Doufám, že se mě to podaří. Lidi, viděli jste to? Ne, tady ne. Podarilo se tady, ti to? Jo, tady odtud jenom. Teď mě fakt něco zajímá lidi. A počkej tam, stoj tam a to ti ukážem ještě.
Schválně, jestli přijdeme na lepšou kvapku. No. Když přijdete prostě se nějakým s kamarátem, budete mať poltoji. Tak. Budete tu. Já jsem tě chtěl zabít. A on prostě tu je a může jít pojď kus dopredu. No a tak můžete prostě trolit policajta. Ty se náči, že? Ty jsi mě střelil. A tak. Prostě tady tu střelit můžete. Já jsem tak levý. Nice. Takže ho uvidíme se u... dalšího volbriče. Jo, u dalšího volbriče, což je tentokrát čtvrtý a my jich budeme mít čas. Ok, takže jsme pro ní dalšího. A ukáž mi z toho, kde jsme. Kde se nacházíme. No, nacházíme se tu. Toto. No. A teraz to bude taký volbriče do taký garáže. Já být váma, tak si to, počkej, já být váma, tak já si to označím tu. Čekajte, menší fail, sorry. Kusok vedle toho deepmatchu, tam je taky deepmatch, a kusok vedle. No, tak, no vlastně, to... který tomu budete potřebovat mapu, tak z jména nevím, proč si vypinul ty debila. No tak půjde... A nezabudni tě na padák, to je to hlavná věc, co je to tomto. Tak, víte, tak to za ten dom. No, pardon za lak. Půjdete tady za to. Tady. No. No, a za... Ty normální domy mě začínají na trochu chvát, no, že nejsou normální. No, to je taká, taká stěna, kde již není, no. Ale se rozběhnete a toto budete takto chodit a vidíte, a prepadne vás to dole. Na mě to neprobagalo, takže tady budu chodit jak voco z dozdí. Takhle se schodí, no, ano, no. No, budete tu, za pozor na P, a tak to budete takhle zasknout a budete tam no. Takto prostě letět. Jenom prostě... Jenom prostě... Já nic nedržím, ty jsi voco. Takže prostě no, budete la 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 la. Mně to teda nevyšlo, akože. Na mě to vyšlo, že? Asi. No čekej, prosím, mi to vyjde, prosím, mi to vyjde. Kusovlí, takový malý debilní kousek. Já si z něj píču. No, a vám to prostě nevíde, tak vám to nevíde, musíte to jít zase zkusit. No, děláte si z něj píču? No, střih, no. Druhý pokus, lidi, jo? Druhý pokus. Ují. No já si to neoznaču, protože jsem debil. No já těž. A zatím to zase nevyšlo. Já jsem si to fakt neoznačil. Uuu, jsem tam lidi, jsem tam. No tak, no tak takhle se musíte dostat, no. No ty garaže, ale. Nemůžete odsaď střílet, což je škola, škoda. To ale fotečku... počkej, já ti tam vidím, počkej, budu stát. Okay. A musíš, vidíš ma? A ne. Já tě vidím. Už nie. Jak mě vidíš, kámo? Už tě nevidím, už jsem tě viděl dva pištoly. Čekej. Toto je kus taký ťažší volbridge, alebo také dač. A ale dá se to někdy. Jo. No, jiná cesta. Takže toto bylo... Volbridge se do garáže, která se nám odevře jenom v single playeru. A jiná cesta co není, než spáchat atentát. Nice. My se vám ozveme až u té přehrady. U přehrady, prostě jenom u přehrady, ok, čus. Takže u lidí menší fail, Lukáš tady vzpomněl na jeden volbridge, který se nachází v Los Santos, a no ty nám o tom něco řekni. Aha, takže to je toto, kde má toto ten
Lester tu jeho dom, kde bývá. A tuto prostě sem přijdete a tuto taký most. No, zoberete si také auto a vzáte z ulice. Například my si zobereme toto, lebo on si zobere to. No tak. No. Maja je spíš lepší, protože je vyšší. No, prídete takto sem, si myslíte, že tu nič není. Ale vy pôjdete do toho. Nasrať žádný. Proste tým auto nabúrate do toho. Nic, čus. No, áno. A vyskočíte tam, a ste tam proste. No, môžete tady o tú střílu klidne aj Lukáše, čus. A mne nemusíš akorát zabíjať. Jak se prolgoval nahoru, sorry. No a to... prachy! Policajti, fuj, aj ty, fuj, čau. Lester, pomoz mi, jsem u tebe doma, přijdu na kafe. No, tak jich bude 7, no, tak jich bude 7, sorry lidi. Vím ještě další, ale... Ne, tak jich bude 6, to uděláme další. Prostě můžete jít zhodit, ale nechoďte do tohto. No, tam nechoďte. Nevidíte nikde nič. No. Se mi zde, že tuto ještě můžete. Můžete všude, ne? Můžu všude, že? No, asi dej. Choď tam. No, můžete. Choď tam. No a... Můžete všude. No tak teď se uvidíme to. Tak to je... A musíte se zabít, lebo jinak se nedá dostat von. Bouška, kámo. No tak 3, 2, 1, kill him. No a my se uvidíme u té přehrady, takže čus. No. Tak další menší fail, že jo, Lukáši? Takže tady ten menší, no, menší čuráček se vzpomenu zase na další. No a teď se nachází znova tady. Zrovna tady na tom místě, kde to vidíte, možná dál. No tak budete odtamtud, od Maze Bank, druhýmu, no, k druhýmu tomu. Pojďte takto sem, to budu dělat já. Ano, tak. Tak jak tady máte takový tu vyhlídku na kanál, jo, takový ty degeš, jak se tam... Tak přijdete k tomuto, dělej, a tu vyskočíte a pojďte sem. No. Cestě sady to byste mali rádně střílel, že nyní střílel, bo se bojím, že ho zase zabijem. No, já a pojďte tak prostě sem vyskočíte zpět a s tělem. Čekej. No tady se dá střílet. Tady to nevidím. No dá, čekej. Čekej. Víš tam? Čekej. Počkej. Stůj, čekej. Ty stojíš tam. Jo, dávaj ti to hity. Takže tady o to... Tak a prostě ještě ty blbečku. No tak tady o to máme, můžete... Počkejte, to mě zajímá. Tady o to asi nepůjde. Ne, pojďme. No takže... Možná, až si vzpomněm ještě na jeden, tak jich bude 8, ale to už neverím. No to je, to budu se potom druhou celou jim nechci. Stopovat, nebo startovat, nebo já nevím co. No tak teď jdeme do... Bole, doufám, že teď budu... Jen to řekni. To nemusíš ani stříhat už, nebo tuto hněď vedle a tuto je těž. Takový wallbridge. Pod most, nebo do mostu, nebo já nevím, říkej, já vím další, takže jich budu asi 9. No, prostě uvidíme. Musíte zobrat také větší auto. Ne, bude jich 8, sorry na to. Bude jich 8, sorry na to. Už se mi chce spát. No, to je například policajské. Lidi, chtěli byste já zítra budu točit i to. 5%, ok. Já zítra budu
točit video z Tuning srazu. Můj první Tuning sraz se to bude jmenovat. A doufám, že tam přijde i Lukáš. Uvidím. Okay. Tak prostě pojďte k této zdi, dajte sem takto auto, vyskočíte. Skočíte sem. No, jsem tam první. Tak. A toto se robí, potom můžeme vám ukázat aj glitch na policajný outfit. To možná někdy potom. Vám natočíme. A můžete se i to normálně střílet. No, a dostanete se hej tak, že se zabijete. A možno vím ještě jeden. Neseru na tebe. Nebojte, je tuto v policajné základní těž. Jebat. Nebo skočíte dolů, nemusel jsem tě zabíjet. Já, to je jedno. To je vaše volba. Ježiš, to bylo tak úchylný. Ok, a teraz prostě jdeme na tu přehradu. Jo, doufám. Konečně. Doufám, lidi, doufám. Takže lidi, jsem tu nakonec sám a to je poslední wallbridge, který si dneska ukážeme. A... No, ten se nachází tuto na mapě. Tuto takto. No, jednoduše. Takto půjdete k tady tomu. Skočíte takto. No, půjdete takto. Pohoda. No, můžete tady o tu střílet, že jo. Můžete normálně, pohoda, že jo. No, toto byly volbriče, no. A nějak jinak se odteď nemůžete dostat, než se zabít. Prostě nějak jinak. Takže tohle, jak jsem říkal, tohle byly wallbridge s Lukášem. A říkal jsem tak, že Lukáš musel jít. No. Toto byl konec videa. Nezapomeňte dát. Like, odber, napište mi nějaký pěkný komentář a u dalšího videa čus.